Že Zibohlavy. Zapalování, benzín, vše připraveno. Takže prosím, klid a pane startére, je to vaše. Závodníci na místa, připravte se. Pozor. A jak jsem říkal, vyměňují se od pravého proudu. To bylo skutečně nevídané. Není to sice rekord, není to sice nejrychlejší čas, ale velice pěkný pokus a i přes ten